tušíme, že vám to nedalo, abyste se seznámili s dílem zcela originální a výjimečné umělkyně, kterou teďka hledám, protože zcela originální a výjimečné umělkyně. Takže úplně na začátek, dovolte mi, abych představil paní Zuzanu Lučovou. Takže ještě jednou hezké odpoledne. Já jsem moc ráda, že se tady setkáváme u příležitosti zahájení tahleté hezké komorní výstavy Aleny Kučerové, skutečně první dámy české grafiky. A těší mě, že jsem já mohla spolupracovat na této výstavě, na její přípravě, jako ve formě krátké studie do katalogu. A je to o to pro mě potěšitelnější, že to téma, které tady dneska vlastně je prezentováno jako moje krajina, bylo vlastně i takové závěrečné téma na první veliké retrospektivě, kterou jsme spolu s Alenou Kučerovou dělali. Alena Kučerová se tou grafikou v krajinou v grafice začala zabývat už v 60. letech. A samozřejmě paralelně s dalšími tématy, ale v tom roce 80 nebo od počátku 80. let se na ní vyloženě soustředila a bylo to pro ní výsostné a jediné téma, kterému se další leta věnovala. To se nedá zvolit, děkuji.